Teplé počasí stále ještě láká ke koupání. Osvěžení a radovánek v přírodě si můžete bez obav dopřát na Poděbradech. Hygienici hlásí, že voda je zde v naprostém pořádku. Naopak kontrola vzorku z vodní nádrže Plumlov dopadla špatně. Ve vodě je stále hodně sinic, vodního květu i chlorofilu. Hygienici tak prodloužili platnost zákazu koupání.